Ahoj přátelé, vás zdravím. Tak, dneska vzniká video ve stížených podmínkách a to z důvodu, že přes naší obec teď přibyla smršť. Hrozný vítr, hrozný dešťos a já jsem dneska polehával, no a tomu se dostanu. Takže, ježiš. Konečně po 2 měsících zapršelo, jo. Ale teda, bylo to fakt ošklivý. To jako nic moc to nebylo. To byl kalup, co? No a já, přátelé, v pondělí, tak jsem hledal ošetření. Jezdil jsem po nemocnicích, což mě to už moc nebaví. A největší kořista na tom je, že jsem tam musel až podat stížnost. Ne, že bych to dělal tak hrozně rád, ale šlo o to, že jsem se dostal do fáze, kdy mi ta ruka opravdu šla bolet, začal jsem mít teplotu od té ruky, nateklo mi to, když tu bouli, jestli vidět. Nateklo mi to a já jsem byl včera na CPčku, teď jsem tady příjem. Já jsem po operaci s v ruce. Problém byl, že na ruky nebyl kontrolu, ale bylo to, že jsem prošel po svůj ruky. Jo, takže máte ty bolest. Jo, tak jste na mají přiši, jo? Jo, ano, ano. Jo, ano. Jo. Takže já jde v Praze. No, hajde, já jsem se tam zvěl, někdy to není potřeba. Naše obřezí. I tady nikdo sami jenom já. Já jsem přišel, sestra mi říká, a co já s tou rukou mám dělat? To musí dělat neurochirurg. No a teď se k tomu dostaneme. Já jsem se dostal takového kolotoče vášní, kdy prostě od října byl covid. V dubnu to přestalo, v roce 2020 to přestalo platit. Tak potom jsem se objednával, no a ono to pořád bylo, jako, že musíte, no to bylo na květem objednaný, tak ta revize po té ruce, to neměl čas lékař, pak se to zopakovalo a pak mi řekli, že mají prázdniny. No a ruka si do té postavila svoje, rozbolila se ještě víc, začalo mi ten loket natíkat, začal jsem jít od toho teplotu od té ruky. No a efekt je ten, že teda jsem napsal mail, oni rychle odpověděli, jako můžu říct, že management nemocnice to odpověděl hodně rychle. Docent neurochirurgické kliniky, že se mi okamžitě ozvou s novým termínem. Dneska ráno to řešili, večer to tady vyřešili. A jsem se tam volal odpoledne a říkal, hejte se, ale takhle to nejde. Tak mi říkala, ale vy nejste spádová nemocnice. Plzeň Sever nemá nemocnici a my nejsme spádová nemocnice. Takže krajská plzeňská nemocnice, přátelé, není spádová nemocnice. Novinka. Já jsem si celou neděli četl Surgery a tam ten americký profesor Halberry nakopnul skupinu doktorů z Massachusetts za tu jejich metodu zavřeného hřebování fraktur stehenní kosti. Ale pánové, takovým způsobem. No já myslím, že jste to četli. Jan, já jsem si celou neděli četl Káju Maříka. No, hejte se snad se do pondí ozval. Já jsem polehával s teplotama, takže opravdu ještě nabušený paralenem, takže proto nevyšlo video. Jo, vy jste to čekali ráno. Ráno video nevyšlo, protože jsem prostě jsem za to, když mi nebylo nic moc, tak jsem na to hodil bobek. No a teď kombal ta vechřica, jak jsem říkal, udělám vám radost. Natočím vám ten bordel, co tu lítal, abyste to viděli. Bylo pár blesků, ale hlavně hodně vody. Z cesty stávala z cesta,
řeká z cest, no a svým způsobem ještě ty dozvuky jsou, že to vidí, to tady fouká, mrcelí se to, ale už se to trošku uklidnilo, takže ani v kapitoly brali. Jo, jako bylo to opravdu takový monzun, se to stalo. Tak kamarádi, vy se mějte hezky, já se s váma loučím a ahoj Luky, čau. Pane doktore, prosím vás, pojďte se tam podívat na pana doktora Peterku, to šití mu nejde. Přes hubu a vyhodit.